Vítám vás, přátelé, ti, co jste pozvaní na naši zabíjačku Gastrosan, která proběhne už zítra. Já vám toto video dělám trošku zase intuitivně, protože teď jsme dělali poradu velkou a domluvili jsme se, že teda zabíjačka zítra proběhne v plné parádě. A i když jste pozvaní, a napsal jsem, že bude start až někdy mezi 10. a 11. Ale kdo z vás bude chtít tady být dřív, klidně býte, protože my samozřejmě už budeme vařit vodu kolem 7-8 ráno, aby jsme mohli toho pašíka píchnout a očistit. Ten plán byl takový, že když přijedete, tak už prostě budou viset takzvaně dvě půlky. Takže kdo z vás chce přijet dřív, klidně přijďte, budeme se na vás těšit. Takže už zítra je to tady. Hele, mrkněte ještě, jak jsme postupně to tady pro vás přichystali. Vypadá, že bude pěkný počasí, ale i tak se dobře oblečte, teple. Veškeré občerstvení všechno bude tady přímo venku, s tím, že do krčmy se budete moct přijít zahřát, sednout si, ať už do sálu nebo dolů, do hospody. Tak dobrou náladu sebou a zítra si to užijeme. Tak ahoj a naschledanou.